Kux se 30. června stal centrem tradičních slavností koní, historie a řemesel. Nádvoří hospitalu přineslo návštěvníkům nepřeberné množství výrobků, ukázek řemesel, hudby a tance. V bohatém programu na přilehlých loukách bylo možné vidět i starokladrubské koně národního hřebčína Kladruby nad Labem a Slatiňany. Kromě ukázky výcviku jízdní policie Pardubice, která využívá vraníky, se divákům představila i dvojice z Hřebčína ve Slatiňanech, Pavla Kostelecká a Karel Dvořák, s barokní ukázkou a jízdou v dámském sedle. Národní hřebčín Kladruby nad Labem měl na slavnostech i bělku Rysu. Ta byla součástí voltižní ukázky pod vedením Bohunky Rusulkové, kterou jsme požádali o několik slov. My jsme byli pozváni sem na Kux, asi jsme se líbili v Kladrubech na dní starokladrubského koně. Máme teda Krišnu Rysu. Připravovali jsme se s více dětma, ale jelikož odjeli na prázdniny, tak mám jenom 5 dětí, ale všichni jsme nadšení, líbí se nám tady. Mohla by tady být trošku rovina. Jak dnešní vysoké teploty zvládal Rysa? Je to trošku náročnější, ale my jsme si teda našli tady stín, chvilku jsme ji nechali v hangru stát, tam jsme ji ošetřovali vodou, pak jsme stáli tady ve stínu, vodili jsme ji, ale tak nějak jsme to zvládli všichni dobře. Jaké další ukázky byly připraveny, nám prozradila Jitka Černá. Tak ukázky jsou tady různorodý a protože máme rádi takový ty paradoxy, tak mám hrozně ráda obrázky, kde prostě těžký koně táhnou kládu a za nima jdou kinčtí koně jo, s drezurními jezdci. A takže takový mix, prostě se snažíme všeho, ale já bych se zase ještě vrátila k těm kladrubákům, protože my jsme jako patrioti kladrubský a prostě bez kladrubáka bychom to tady nedali. Takže já jsem hrozně ráda, že letos za náma přijela Lenka Godhardová. Už kvůli tomu, že v sobotu měla strašně náročnou akci a pak přijela za náma. Jsem hrozně ráda. Poprvé jsem konečně poznala Bohunku Rusulkovou s kladrubskou voltiží s jejíma dětma a mě mi hrozně líto, že jsem si s ní nestihla popovídat víc. No a to, že se nám sem vrátil Karel Dvořák, byl tady s Pavlou v dámském sedle, tak to prostě jsem taky hrozně ráda, protože to je jeden z lidí, který tady ty kladrubáky nám představoval ty léta minulá. Prostě tady je to u nás o tom, že se tady schází ti, kteří se mají nějakým způsobem prostě jako rádi nebo se respektují a tak. A tak jsem za to hrozně ráda, že ty kladruby tady mám, protože prostě kladrubák je kladrubák a český je náš. Jednou moderátorskou částí programu provedla i Lenka Gotardová. Tak na Kux já jezdím ráda, když mám čas, když to jdem, takže už jsem tady taky po několikáté. A je to právě, jak Jituška říká, taková hezká, pestrá směsice té činnosti, co se všechno dá dělat s koňmi. Takže tady vidíme koně chladnokrevné, starokladrubské, kinské, další plemena. A já si myslím, že právě Jitka dělá tu důležitou takovou práci, že dostává ty koně zase takhle do povědomí široké veřejnosti. A tady na tom Kuxu se ti lidé scházejí rádi. Je sice pravda, když je teplejš, tak třeba se jich nesejde takové množství, ale každopádně ty lidi sem přijdou a vidí všechnu tu pestrou činnost okolo koní, okolo přírody a to se nám hlavně líbí. Jestli ještě k tomu můžu něco říct, tak dneska nás teda postihlo šílený vedro, neskutečný. Takže já děkuju všem, kteří přišli v tomhletom vedru. Stejně na dno jsme si čáhli v roce 2013, tak my už jsme takový jako zvyklí, jo. Ale opravdu ty diváci chápou, že se nemůžou zvednout do toho tepla a přijít sem a ty koňáci prostě do toho šli, takže jim prostě strašně moc děkuju. Ale chci i k tomu říct, že tím, že se snažíme tu akci pouštět do světa, tak vlastně ty vystoupení nevisí jenom na tom, jestli ty diváci přímo stojí u nich, ale prostě budeme to pouštět do světa dál Facebookem, webem, tak se k ním dostaneme takhle zadními vrátky. V průběhu dne s bohatým programem navštívilo událost 1000 lidí a na dalším ročníku mezi nimi můžete být s námi i vy.